Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6. My útočíme na Spartu, svět je zděšen, teda zbytek světa, teda Brazílie, tady Pedro II. Pedro II se na nás tady zděšeně až naštvaně dívá a asi nám chce ukázat začet toho loket. Ale má to daleko chlapec, tak si budeme muset počkat. Je na řadě, hele. Pedro, vydrž Pedro, dostanu se k tobě. Jen jak tady porazím tuhle armádu, což bude docela zajímavý asi. Já budu muset zřejmě povolat rychle posily, takže budeme potřebovat... Jaký pocit, že mi tady už jako tak nějak nic moc nehrozí. Já si jenom třeba obávám trošku toho, že by mohly vzniknout nějaká barbarská tady, nějaký osady barbarský, jakože vznikly. A ty by nám mohly dělat problémy, tak proto chci tady nechat nějaký jednotky. Co v tom Mainzu tam chybí? Amenities a je tam moc lidí. Oni se tam přemnožili normálně. Oni asi nešel prout. Tak oni se přemnožili. To je kolotoč. To jsou kolotoče. To je luxusní. Tak se tam přemnožili v Mainzu. No. Myslím si, že tady můžeme odvolat ty mušketýry, protože tady asi úplně nic nehrozí v tom středu našem. Spíš necháme vojenské jednotky na okrajích, kdyby náhodou něco. Ale ten střed tady zřejmě odvoláme. Na pobřeží tady v, co to je, Tromso, tam také necháme jednotky, kdyby náhodou něco. Ale zbytek přesuneme. Počkej, hele, chlapče můj milý mušketýrský, posuň se, nechte mě bejt, já chci tady prvé dokončit tohle. Tady máme skauta nepřátelskýho. Tak mu ukážeme, neukážeme. Když se přesunu sem, což vypadá jako kopec, tak už asi útočit nebudu moc, co? A městem útočit nemůžu, protože tam nejsou hradby. Ty doktore, proč jsem nepostavil hradby, ty vole? Hele, já můžu... Jo, počkej, aha! Kušníci se upgradují na field cannon. Ty kráso, to je docela dobrý upgrade. Si představte, že jste takový jako... Takový normální kušník. Renesanční, středověkej. A oni řeknou, tak od dneška jsi tady polní kanon. Ach jo. Zkusíme, hele, jde to. To zabijeme. A uvidíte to. Nebudeme se toho bát a budeme útočit. Můžeme útočit tímhle ještě? Ne, tady jsme vlastně útoky vyčerpali, že jo? No jasně. To znamená, tady už nám moc nebezpečí nehrozí. A nebezpečí přijde ze severu. Takže přesuneme naše mušketýry tady k severní části. Ty běž dolů a dál se vyleč. Ty, hele, to vydáme promotion rovnou, takže... Ranged attack. Oni tam žádný ranged attack nemají, jedině katapult, asi nebude... Ne, počkej! Jak to, že on může se hejbat, když mám otevřený to okno dialu... Civilizace, začínáš mě občas jako zbytečně štvát, hele. Holka, štveš mě. Tak... kde budeme, co budeme, jak budeme? Siege attack. Bombard. Nemáme bombard. Stavíme bombard? Stavíme field cannon. Jsem si neuvědomil, že to je kuštník. Myslím, že to je nějaká nová jednotka. Ale je to kuštník. Stavíme bombard. Tak bombard asi mít nebudeme. Akademie vojenská, anebo... Kavalérie. Promotion class, light cavalry, horses. OK, my nemáme žádnou lehkou kavalérii, co? Nemáme. Tohle nemůžeme, proč nemůžeme? Protože nemáme tohle. Tohle potřebujeme Enlightenment Civic. Nemáme Enlightenment Civic. On chce tohle. Tohle je asi nejvýhodnější, protože to umožňuje všechny tyhle ty dvě. Co to je? Industrialization. 3 production, hele, building. Tohle dáme. Máme spousta Hanzy, těch Hanza District, všude možně. Bychom mohli zvolit ta Enlightenment, je tady Enlightenment. Enlightenment, máme to boostnutý, za 3 kola to je hotový, to je krásný. Konec kola, Řekové, podrobte se Německu. Pedro, co chceš po mně, Pedro? Takže ty chceš jednu sůl, jednoho slona, teda spíš tu slonovinu, anebo chce sloní hlavy, no těžko říct, Brazilci jsou takový občas divní. A ještě jeden diamant. A za to mi dáš, co, bavlnu, 10 zlatáků a 10 zlatáků za 30 kol, což je
Počkejte, já si vezmu kalkulačku, 30x 10, ne, jo, 310 zlaťáků, a bavlnu nemáme, to je dobrý. A sůl, tu si můžeme dovolit dát, diamanty taky si můžeme dovolit dát, ale my jsme solná, diamantová a pomerančová velmoc, my si můžeme tady naservírovat pomeranče se solí a obložit si to diamantama a podávat to na slonovině. A posypat trošku střelným prachem. No. A hraje ta brazilská hudba u toho, to je dobrý. Hele, proč ne jako? Proč ne? Wonderful. Tak co Řekové, co máte za lubem? Mají za lubem prohrát. To mám nejradši. Můžeme? Mohli bychom vyplnit tyhle ty různý ty políčka, ale to je asi jako takový... Počkej, potřebujeme? Teď otázka, co s tím budeme dělat? Potřebujeme to? Město? Já přemýšlím, co s tím budu dělat, jestli to potřebuju. Tak bych to vyplenil ty políčka, jestli ho nepotřebuju, tak... Ne, nebudem plnit políčka. Protože já jsem tady ještě v té hře nikdy nic jako nezničil, tak to zničíme to město. Vyzkoušíme tohle, co když to máme takhle jako... Zajímavou to úplně nepotřebujeme, proč, jo? Počkej, ono to je... Ale to je spousta věcí v tom městě. A je to 13 obyvatel, to je docela dost. Tohle zajímáme, tohle zničíme. Proč ne? my tam musíme asi zjet s nějakou jednotkou, co? Tak tohle. Ti mají nejvíc života. Ve klidu. Inspiration! Your progress towards opera and ballet. Oh, opera, ballet, super. Můžu si zatančit a zaspívat. Bomba, bomba, bomba. Je to naše velká říše německá, se rozrůstá i do Řecka. Co jsme teda získali? A, ono to kleslo na 9. Oni se odstěhovali nějaký lidi. Uprchlíci. tak. Nemůžeme zničit major civilization. A hlavní civilizace původní město nebo město you or an ally founded or owned at the start. Počkej, tam je spousta podmínek, proč to nemůžu udělat. Takže nemůžu srovnat se zemí originální nebo původní hlavní město hlavní civilizace nebo město, který já nebo spojenec založil nebo vlastnil na začátku této války. Ty vole, na to by měli vydat knížku asi. No tak si to necháme, no tak co se dá dělat, hold. Tak, co tady postavíme? Aha, Magdeburg. Tady bychom mohli teda postavit konečně nějaký hradby asi, i když ono to je jedno. Těch divů, ty bláho, těch divů. Dalo by se třeba jako vítězit divama? Tý hře. Můžete je spousta jako možností, jak můžete vyhrát, jo. Potřebujeme nějaký vojenské jednotky ještě, asi potřebujeme. Asi myslím, že potřebujeme. Tohle je horseman. Horseman je co? Horseman je lehká kavalérie a to se nám zvede na kavalérii, takže já to postavím. Hele, budeme mít, nebo ne. Bombard. A nebo tohle město necháme, ať se rozrůstá. Máme Art Museum, Archaeological Museum, můžeme postavit div, dvě kultury, tři faith. Ne, dáme tohle, to ještě nemám, tohle jednotku. Tady. Tak, jdeme opravovat, takže... asi hradby prvé. Můžeme opravovat, ale asi prvé hradby, co? Jsou to taky jako nejzásadnější. Myslím jako, že jo. Tak, takhle. A ty se vyléč. Ty tam zůstáň. Ty se trošku nebo ty budeš dělat průzkum, hele. Ty budeš dělat průzkum tady, půjdeš na hranici a půjdeš se podívat. Tak, ty se přesuň nikam, ty tady zůstaneš. Můžu tě upgradeovat. Z 15, já mám docela dost peněz, tak tě upgradeujeme. Hele, a z kušníku se stal kanón. To by člověk nevěřil. Tak, my tady vytvoříme takový perimetr obraný.
Tada! Tada! A, tebe můžeme upgradenout, tak tě upgradeneme, dobře, tak můžeš... To první je super, a ty zbylí jsou taky jako... plus 10 kombasenů, když bojuju v distriktu. To je taky jedno políčko někde. Dáme tohle, komando. Je to komando, je to speciální komando. Tak, kdo ještě? Kdo ještě potřebuje rozkazy? Aha! Ty, ale vrať se. A nebudu tě upgradeovat, to je zbytečný. Upgradeneme pak všechny bojové jednotky, co jsou v poli. OK, další kolo. Tady se nám to přesouvá. Tohle se nám přesouvá ale dost blbě. Proč ten blbec šel odsaď? On jde po cestě, asi to je možná rychlejší. Brazílie tady. Už se valej domů. Už zjistili, že jsem jim zabral hlavní město, tak už jedou domů. Field cannon. Může field cannon útočit a zároveň se hýbat? Asi nemůže, co? Nevím. Vás podpoříme takhle. Počkej, tak to vyzkoušíme. Asi nemůže. Nemůže, evidentně. Tak se fortifyní se. A mušketýři. Ty kráso. Má lehká kavalérie. Polehký kavaléry. Prázdgo. Se je vtipný, že mušketýři jsou jednotka jako by na boj zblízka. Takový hrozně zajímavý. No, my se přesuneme tady s jakoby jižní částí armády. Ještě tam vezme mušketýry. Hele, tady jezdectvo, to se léčí, tak ty se léč. Ne, ty se posuň, hele, ty se posuneš. Ten má neskutečný... Jak to, že má tak velký pohyb? Ty krásu. Se posuneš semhle a tady se ještě doléčíš. Ty se léčíš, ty si přeskoč kolo. Toho skauta barbarskýho, ten se tam jenom kouká, ten je neškodný. Hele, tady máme rytíře. Jo, toho vlastně, který to dobil. Dobrý. Tak, vše, asi jo. Jasně, já to potom vím, nemám zájem, je to jedno, končíme stejně už za chvilku. Hele, Brazilec tady, apoštol, nebo co to bylo. Útočej, přesouvaj se, Lisabon se ubránil, nebo možná se ubrání se, on vůbec neutočil. Boosted, super. Budeme něco měnit? Nebudeme nic měnit, je to k ničemu teďka. Máme monarchii teda, což je fajn, protože to má tři military, my máme vlastně 4 dokonce. Myslím, že Německo nám přidává jako jeden, že jo. Legacy bonus. Tak, choose Evic, ještě musíme vymyslet, co budeme dál, budeme tohle určitě, to je jasný. Tohle má už hradby, to už vypadá, že má hradby, to už bude zajímavější souboj. To už na nás bude útočit, to už se bude bránit tohle město, to není fér. Ty se léč furt, jo, ona to je jedno. Jedem dál. On nejde dál. On na tebe může zautočit, já vím, ale to je jedno, on na tebe stejně nezautočí. Já můžu útočit už na to město, co? Má to cenu útočit na to město takhle? Teď jsem klikl na ten... Ještě, že už to máme v kapse, hele. Takovýhle chyby základní tady, to člověk jen tak nevidí. Já zautočíme na to město, proč ne? Tady má další někde město. Dobrý, tady počkáme, hele, ty se vyléč. Ještě takový předsunutý trošku. Necháme tady, field cannon posuneme takhle, ať má dosah. Tebe přeskočíme a
Ty mušketýři jsou tady, nic nemůžeme to, tak jedem dál. Jedeme kvapem dál. Jo jo, už... pálí na bombard! Oh! OK. Dobrý. Tak. Hoši, palte, ukažte jim, jak se pálí. Takhle se pálí. A vidíte to, obrana v prdeli. Utočíme. Tak, vy se přesuňte. Čekám, jestli mě to názor zase nepřehodí na jinou obrazovku, ale dobrý. Tady zautočíme. Tyjo, taková bitka. Ne, nepřehazuj mě. Tak, dorazíme město. Výborně. Nějaký easy to dobývání těch měst, nebo já nevím. Mě trošku začíná štvát ten scout tady, tak ho sejmeme. Mě zajímalo, kam se stáhl s tou svojí armádou teda. Mám inženýra. Super. Počkej. On staví ty hradby, ne? Přece inženýr. Tak ho přesuneme. Ale počkej, jak to, že ho nemůžu přesunout do toho? Tohle je jiný už inženýr, no prosím. Tohle to je... Tenhle staví továrny a workshopy. In this district factories provide... OK, takže ho dáváme do Hanza. Hanzo. Sem ho dáváme, že? To je Hanzo. Nebo? Že by? Počkej, vyzkoušíme. Na jakém městě to vyzkoušíme? Třeba tady nemáme Hanzo, ale... Je pěkný město už tak, ten Kolín. To je taky hezký město. Dáme to sem, tady máme nejbližší... Je to ono, ne? Hanza tady, jasně. Tak, zkusíme to tady. Jsem ještě zkoušel tohle, zajímavý. Chyba, to je military engineer, to je tohle z toho. Vole, to není great person, to je tohle. Aha, já jsem si říkal, že tam jako... Jak to, že může stavět silnice. No dobře, tak počkej, tak ho přesuneme tady do přístavu. A ty tady zůstaň. Ty tady taky zůstaň, kdyby na nás zautočili. Tak, konečně, obchodní cesta. Kam dáme obchodní cestu? Ono to je jiná. Jo, Kumasi, no to je jasný. Všechny cesty vedou do Kumasi. To by bylo na tričko normálně. To by bylo na tričko, hledajte se. Všechny cesty vedou do Kumasi, civilizace 6. No. Uvidíme. To můžeme zbourat. Warmonger penalty is tripled for raising this... Jaký jsou ty penalty? Teda jako postihy. Jakože budeme kopat penaltu asi, ale máme nějaký postihy. Egregious. To bude asi hodně jako, že jsme hodně jako špatný, že jsme hodně jako záporáci. Tak jo, tak si to necháme. Žádný růst, protože to okupujeme, jasně. Tady budeme produkovat co? Tady můžeme produkovat cokoliv. Tady toho je. Hele, Terracotta Army, což nám přidává Great General Pattern, což je takový k ničemu. Workshop postavíme. Ten je dobrý. Nemáme žádný amenities a nemáme žádný housing, takže potřebujeme něco, co nám dá housing. Což je buď to... Určitě ne. Workshop. Univerzita leda nám dá housing. My tady nemáme zdi, v našem hlavním městě nemáme zdi vůbec. My se nemají lidi o co opírat. To je hrozný. Máme univerzitu. Přidáme housing. Tady máme furt toho Abu al-Qasim al-Zahrálího, nebo jak se jmenuje. A jo, on to neukazuje.
celý jméno, ale ukazuje to poličku pod tím. Ten nám furt tady něco vymýšlí, on má... Počkej, co, jaký má actions? Protože on má pasivní a on má nějakou action? Může akorát retirenout. A vzhledem tomu, že jeho schopnost pasivního healování jednotek je tady úplně zahozená, tak asi využijeme možnosti tohodle. Boostul nám type. Tady by měl být jako zvýrazněný vždycky to, ten název té technologie, to vždycky ztratím, tu technologii, kterou on jakoby boostne, tak taky blbě znázorněný tady. Siege Tactics. OK. Dobrý. Production zde budeme opravovat granáry určitě. Je potřeba. A no, tady mají karavelu Brazilci. Brazilci zde mají karavelu. Tak. No a my se tady postupně asi pomaličku, polehoučku přesuneme. Ale vezmeme našeho skauta a začneme s ním zase prozkoumávat trošku, protože tady někde zmizela ta jeho armáda. V lesích, tady v džungli. A musíme zjistit, kde ta armáda je. Jsem fakt zvědav, kde se jeho armáda nachází. Nebo její Gorgo. Ona tady furt bojuje s Lisabonem, tak... Ještě s Barbarama tady bojuje, no tak... Jsem očekával, že ta umělá inteligence okamžitě stáhne veškeré ty jednotky k nám. A ono ne. Necháme tam naše jezdce, protože oni... máme bonus, myslím, že za to. Teda pokud se tam... Teď nevím, jestli... To je v našem tom. Kde to najdu? No, to je jedno. Ne, tady to najdu. Je to naše... tady, amenity, jasně. Plus jedna amenity, když je tam jednotka. Dobrý. Takže by měl mít... Minus jedna amenity? OK. Oni mi lhali. Oni říkali, že to je plus jedna. Ono to je minus. vyléčená jízda. Taková jízda je nejlepší. Tak, skautuj. By mě zajímalo, jestli teda obchodujeme s nima, ale asi neobchodujeme, že jo. Můžeme... Plunder. Dáme plunder. 80 zlatáků. Jsme bohatý. Akorát na ní asi zautočí brzo teda. Já myslím, že naše dva mušketýrské regimenty by tam mohly stačit teoreticky. Tak jeden ten mušketýrský regiment a plus teda tady field cannon. Tak jeden přesuneme semhle. Ty bys tady mohl zůstat a doléčit se. Ty bys mohl přeskočit kolo. A tady máme naše mušketýry, tak vy byste se mohli nalodit. A připravit si už na cestu. Barbaři nic nedělají, tady máme, hele, počkej, my tady vlastně nemáme ten pitomý, my tady nemáme ty pitomý, ty, nech se tomu nedávám, hradby, no, to je blbý. Co kdybychom tam vyslali naše věrné halapartníky, kteří by postarali o tohle jízdu, zkusíme to. Co nám tady chybí, jaký město potřebuje jídlo, vy potřebujete jídlo? K čemu vám je jídlo, pro boha, lidi? Je zbytečný, ne přece? Jo, města nemají amenities. To jsem trošku tak jako nevychytal ty amenities ještě. To budu muset zapracovat. Vojma, ještě další město! Kolik máš těch měst? Já tě chci už dobít konečně. Vzdej se, dej mi všechna svá města. Parchante. Kdo na mě útočí? Kdo na mě útočí? A? Ještě bychom mohli nakoupit nějaký misionáře, abychom... Super, abychom měli náboženství tam, naše vlastní, protože to je přece jasný, že jo.
ty krásu tady toho je, ale já to měnit nebudu, funguje to dobře, tak proč to měnit, že co dobře funguje, to neměň. Staré moudro praví. Počkej, tak, jsem tě označil. Tak, budeme útočit, má hradby, nebudeme útočit. Pillage road, dáme pillage road. Juhu, pillageujem road. A jedem. Očíhnem to tady v džungli, ty krásu, tak to je masakrózní ta džungle tady. Snad to je poslední město, snad tady už nemá nikde nic. Vybereme opera a balet, ale opera a balet. To beru. Production zde, tady máme teda lehkou jízdu. A my tady postavíme, chybí, máme plus 1 amenities, to je krásné. To by člověk nevěřil. Hele, ty krásu, my máme 8 trade routes. Wow. Hanzu postavíme. Ať je tady lepší production. Ale kde? Já nemám... já mám kde. A to je docela pěkný políčko. Kašlem na políčko. Máme Hanzu. Jízdo, jeď. No počkej, to vyzadám celý takhle. Jeď takhle. Tak. Kdo ještě potřebuje rozkazy? Vy potřebujete, vy nepotřebujete, vy máte své rozkazy. Vyléčit se, ano. Sem. A ty fortify, ty... To by jsem řekl už skip, ne, pro boha. Neřekl? Ale nějak tě předhání to označení. Kde je tady jezdectvo? Tady je jezdectvo. Tak to zkusíme takhle. A toť vše prosím pěkně. Dáme si ještě jedno kolo. To je věta, kterou říká každý hráč civilizace a zatím uplyne 100 kol. Konečně dobil. Nedobil. To ještě ani nedobil. To je dobrý. A hlavně, že přitáhl ještě další katapult. Šermí. To je jako... Ty Řekové nedobili ani ten městský stát. To je fajn. Eureka. Nice. Medieval walls. Nepotřebujeme factory. Postavíme... arena. A potřebujeme amenity. A nepotřebujeme taky... My toho potřebujeme víc, ale postavíme arénu. Tak, ať jsou lidi aspoň happy. Takže takhle, a tady postavíme... Počkej, tady můžeme postavit tu továrnu. A nebo zapomenuté město. Jak jsme na tom s lidmi? 8-8, potřebujeme... Citizen Cell by byl... Potřebujeme něco, čím navýšíme housing kapacity a to jsou distrikty, že jo, takže co kdybychom postavili commercial hub, nepotřebuji úplně si myslím. Přístav tady na to jezírko. Holyside, anebo Entrepin, Theater Square, rýži si chci nechat. Co kampus? Holyside. Postavíme Holyside. Jasně. Nám to zvedá víru. Počkej, já jsem chtěl postavit nějaký ty naše misionáře, že jo? Tohle to potřebujeme? Nebo spíš jediný můžeme? Můžeme tohle, jsme postavili, super. Takhle. Mám tady Holyside, to znamená, že tady můžu postavit, co? To znamená, že tady můžu postavit misionáře jednoho. No, tady jsme to skoro zabrali. My jsme to úplně nezabrali. Ale jdeme zabírat k nám. Jo, vlastně on se nemůže hejbat, jo. Já na to vždycky zapomenu. Můžu ještě jednoho? Můžu, se postavím v městě. Super, tak. Dva misionáře, to by mohlo stačit. Ty se můžeš hejbat, ty se hejbej. Můžeme někoho upgradenout? Nemůžeme asi, teďka ještě. Jo, to bych chtěl přesunout semhle.
Nebudem semhle, tak. A kdo má ještě? Ty tam zůstaň, chlapče, ty tam zůstaň. Tady je věcí. Tady chybí. Tady toho chybí strašně moc. Occupied na growth, amenities minus 1, housing capacity, ty kráso. Tak jo, tak. Jdem na to, helejte se. Jdeme na útok. Já se přesune semhle. Proč zůstal tady? Tak, zautoč sem, tady máme lehkou jízdu, s tou si poradíme, to je easy. Už tam už tam nedosáhne. Generála pošleme semhle, protože tady bude platnější. A ty dál proskoumávej. Akorát v tom pralese to tam bude docela obtížný. Ty se vyléč, se nic jiného nemůžeš dělat, kde je ta jízda? Tady je jízda. Tam uteče. Já nám to možná dřív postavím ty hradby tady asi. Tohle můžu upgradenout. Tak jsi Pedro. Melhores engenheiros e arquitetos seriam mais felizes em um lugar onde pudessem crescer. Mě lákáš do Brazílie. Neboj, já tam za chvilku přijedu. S celou armádou. Chyba řecká jízdo. To byla za... Proč jejich... On má furt práčat... Jo, to jsou tyhle... Ne. Ne, ty jsou... Tady. To je varior. Aha. Skoro sejmem. Vy semhle. Tak tohle byl těžký masakr. Proč? Nemůže střílet na to město? Že jsou hory asi v cestě, co? Jako kopce. To je blbé. Bych potřeboval, aby se přesunuli ty. Tohle bych potřeboval přesunout, nebo tohle semhle. Akorát to byla chyba, protože jsem měl problém přesunout generála. Já vím. Ale není to náhodou jedno teďka v téhle fázi už. To sice je, ale... Je dobrý si to pamatovat, že? Já vím. Je mi to jasný. Kdo ještě potřebuje rozkazy? Ty ještě potřebuješ rozkazy? No, vy potřebujete všichni rozkazy. Co byste si beze mě počali? No, byste nemohli skoro ani vůbec nic dělat, že? To tak vypadá. Kde má to město? Ní? No, to je jedno. Tak. Hezký políčko. Tak, apoštůlku můj. Apoštůlku, misionáři můj. Jeď. Běžte, vydejte se do světa. Šiřte víru velké německé říše. Tak, ty ještě můžeš? Aha, můžeš. On tě blokuje Brazilec, co? Neboj, my si to s nima vyřídíme za chvilku. Tak, máme další armádu. Ještě potřebuje rozkaz. Ty potřebuješ rozkaz. My ještě nedosáhneme na něco, to je škoda. Tak, takhle a konec kola a to je poslední kolo, které se do tohoto dílu vejde. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6. Já mám takový pocit, že to takhle... oni nás utučí. Že to tak nějak přeskočíme. Takový sebevražedný útok asi. Jasně. Že to přeskočíme, tohle z toho, a buď to navážu pak dalším dílem, kdy už bude Řecko poraženo a budeme se, tady další kontinent asi, nebo co, a budeme se blížit k Brazílii, anebo uvidíme, no. Uvidíme, ale rozhodně se zase trošku posuneme v čase. Jenom se ještě tady vystřelím z bombardiáku. Nevystřelím! Jo, vlastně jsem to řešil minule takhle, ale nevystřelím, protože se musím pohnout, jo, blbče. Nic, ale kašlu na to, bych hrál do aleluja. Já vám děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6 a my se uvidíme zase někdy příště. Aha, tak jo, a je po řecký jízdě. Tak čau.